Takže ahoj, já jsem Leposa Niky, tyhle debilní brýle si sundám. Pardon, že to točím na téhle veřejně, ale já fakt to... Vidíte, že já moc levou netočím a teďka točím levou, protože já jsem byla bruslit a něco jsem si prostě udělala s rukou, takže to je takový videjko, že nebudou hodně vycházet videa, dokud se mi ta ruka neuzdraví, protože to fakt hodně bolí. Au. I když držím tu kameru, tak to musím také. Au. No. Jo, a kdyby něco, tu Destiny Cat, co jsem měla, tu růžovou, pardon, jste viděli strop? Můj strop a můj skříň. To je úplně jedno. No prostě takhle. Tak jsem ji prodala. A budu za to mít takovou, já nevím teďka, co to je za rasu kočky. Prostě sedí. A je taková strašně hezká. A pak prodám ještě toho holuba a budu mít huskyho. Takže tak, to je taková informačka, že prostě nebudou hodně vycházet videa. Já teda zase zítra nejdu do školy, protože musím s tím doktorovi, jako na to vyšetření, jakože na pojistku, když to tak řeknu. No to úplně strašně ta ruka bolí. Tady úplně, já musím to. Tady jsem poškrábaná ještě ke všemu od kočky, možná to není moc vidět, ale trošku jo. A tady mě to úplně bolí. Au. Strašně. Tak, no, taková informačka. A ahoj. Jo, a ještě něco. Omlouvám se teda za to, ale já za to fakt nemůžu, protože my jsme si prostě hráli takovou babu. Tak řeknu, nemyslím babu jako babu, ale prostě jsme hráli na babu a prostě jsme se onili a prostě hráli jsme Černýho Petra, jestli to znáte jak rybičky, to je prostě. Tak jsme to prostě hráli a já jsem prostě spadla, nějak se mi překroutila ruka a bylo to tak. No tak čau.